Dobrý den, na televizi Barandov právě začínají naše zprávy, které vám i dnes přinesou novinky od nás i ze světa. Většina hnutí koalice stran, které by se mohly podle průzkumu po volbách dostat do sněmovny, slibuje v příštím volebním období zavedení minimálního důchodu. Podle stranických plánů by měl dosahovat aspoň 10 000 korun. Politici navrhují také zvýšení důchodů za výchovu dětí či zvýhodnění při práci v seniorském věku. Počítají také s valorizací. Některé volební programy obsahují i podporu spoření na stáří. Piráti a stan a ČSSD slibují nový státní fond či spořící pilíř. V odstartuje ze Země vesmírná sonda s názvem Lucy, aby proskoumala asteroidy kolem Jupiteru. Bude mít ale i další misi. Předat potomkům lidí za tisíce nebo možná až miliony let zprávu o současné civilizaci. Ti, kdo sondu v budoucnu odchytí, z ní například zjistí, v jakém postavení byla sluneční soustava v den jejího startu, tedy 16. října 2021. Na plaketě ale budou umístěny i citace různých významných osobností. V letošním prvním pololetí se psali Češi u notářů 13 419 závětí. To představuje meziroční nárůst o 1945 posledních vůlí. Jedná se o dosud nejvyšší pololetní počet. Vyplývá to z informací, které zveřejnila notářská komora České republiky. Lidé tím totiž většinou předcházejí možným sporům mezi příbuznými, které by po jejich smrti mohly nastat nebo chtějí zamezit dědění podle zákonných dědických tříd. Dopravci za první pololetí letošního roku zaplatili za mýto více jak 7 miliard korun. Meziročně je to téměř o 29 více. K růstu výběru poplatků letos přispívá zejména zavedení poplatků za hluk z provozu a za znečištění ovzduší. Kromě toho také stoupá intenzita dopravy. Od března do června rostl počet mítných transakcí každý měsíc až dvouciferným tempem. Peníze z míta by měly být podle ministerstva dopravy určené pro omezení negativních dopadů silniční dopravy na obyvatele, kteří v okolí komunikací žijí. Typickým příkladem je výstavba protihlukových stěn. Velmi bizarní případ řeší přes dva roky britská policie. V jednom městečku na východě Anglie našel pejska lidskou nohu. Komu patřila, se policistům navzdory rozsáhlému pátrání a testům DNA dosud nepodařilo zjistit. Policie tak žádá, aby kontaktovali všechny ženy, které od roku 2014 do roku 2019 přišly o levou nohu. Podle vyšetřování noha patřila ženě starší 16 let a vysoké zhruba 160 cm. Hygienici v Jihomoravském kraji letos hlásí méně případů klíšťové encefalitidy. Zatímco loních evidovali 21, letos jich zaznamenali dosud jen 9. Přesto je ale vzhledem k vlhkému létu aktivita klíšťat vysoká a riziko nákazy velké, řekla to Radka Boháčová z krajské hygienické stanice Jihomoravského kraje. Encefalitída postihuje nervový systém a podle Boháčové roste riziko s věkem. Před nemocí se lze chránit očkováním. Bitvu s větrnými mlýny připomíná boj 25-leté američanky Samanty Driesikové. Ta se už sedm let snaží přesvědčit daňový úřad, že zatím ještě nezemřela. Pořád ale marně. K bizarní chybě zřejmě došlo po umrtí ženiny matky, kdy byla jako zesnulá milně označena i její dcera. Ta posléze obdržela od úřadu dopisy, v se píše, že její osobní údaje jsou neplatné, včetně čísla občanského průkazu. Chovná sezóna supů v zoologické zahradě Ostrava byla letos u některých druhů úspěšná, u jiných neúspěšná. K úspěšně hnízdícím mrchožroutům patří pár supů kapucínů, nejohroženějším supů Afriky. Odchované mládě spolu s rodiči a dalším párem mohou návštěvníci pozorovat ve voliéře nedaleko expozice na statku. Nizozemští hasiči zachránili z řeky Mázy krávu, kterou rozvodněná řeka nesla 100 kilometrů po proudu. Z ubožené krávy, která ležela u břehu v naplavených troskách, si všimli kolem jdoucí, kteří okamžitě kontaktovali hasiče. Krávu na místě prohlédl veterinář, který pak s radostí sdělil, že zvíře bude v pořádku. A s touto zprávou se s vámi pro dnešek rozloučím. Přeji vám hezký zbytek dne a těším se brzy na viděnou.